Stojící socha. Takže on stojí na čtyři boky, pata a palce do země, vytáhnout se zátemenem hlavy, zasunout bradu do jamky, do spící kosti, na spící kosti, lopatky do zadních kapes, stáhnout ramena dolů, postoj na čtyři boky a ramena podél těla. A nádech nosem a výdech nosem. Kolik? 8krát. Pohled ve výsledky.